Marcelko, vyskáčuj do ní škodní den. Tak se nezapomeňte toho věnčkou pořádně užít, ale nezapomeňte ho moc trošku rozmyšlit. Ano, tady. Ahoj. Možná takhle mohlo vypadat jedno z posledních setkání podplukovníka Bohumila Pešty a jeho dcery Marcelky. Pan Pešta byl členem odbojové skupiny 3. odboje Praha Vatras. Tato skupina údajně v roce 1949 plánovala ozbrojený převrat komunistického zřízení. Než mohlo dojít k termínu převratu, byli ale všichni jeho iniciátoři odsouzeni za vlastní zradu. Pan Pešta odešel od soudu s trestem 25 let odnětí svobody. Jmenuji se Marcelka Peštová. Maminka nám s bráškou nikdy neřekla, že je tatínek ve vězení. Pověděla nám, že jel do Prahy, že mu právě přijela nohu a proto bude volou v nemocnici. Bydleli jsme, kde nás lidé nechali. Dokonce jsme rok bydleli ve chvíli. Se svou rodinou byl pan Pešta v kontaktu díky dopisům, takzvaným motákům. Tyto motáky byly předávány tajně a tudíž nebyly cenzurovány a my dnes můžeme vědět, jak to ve vězení mohlo doopravdy vypadat. Drahá vlastičko a děti, tak jako se slunce po dlouhých, chmurných, deštivých dnech opět usmálo na upadanou zemi, právě tak jsem já ožil a zrdosměl před 14 dny, kdy po dlouhých měsících šedého neradostného života jsem opět uzřel tebe, má nejdražší. Moje milované děti a zlatou maminku. Návštěvy jsou sice velmi krátké, ale to málo, co by mu dopřál, mi vystačí opět na dlouhé příští týdny. Vidět svého tatínka 4 hodiny ročně si dnes dokáže představit jen málo. Pan Pešta byl vězněn na Borech, v Leopoldově i na Vítkýze. Mezi první návštěvy patří ta na Borech. Nahoře jenom bylo takový malý okýnko, tak maminka si to maturivně vysadila, aby se na něj podíval tím okýnkem, aspoň aby to viděla. A ten bachař, který tam byl, tak mě chyt za ruku a strhnul mě z toho. A protože jsem se až poraněl do kusky, pamatuju, že jsem to mě bachá, že na to dnes jsme šli pryč. Sedlčané, kde rodina bydlela, lidé věděli, že tatínek je politický vězen a tak Marcelku nepřijeli na místní gymnázii. Proto se rozhodla pro střední ekonomickou školu v Příbrami, kde ji nikdo neznal. To byl můj třídník a ředitel, to byl pár, který mě věděli a ten ředitel si mě dovolal a říkal mi, hele, Bolka, víš, co mám, víš, co si, tak koupej tady, tady nenápadná, nikdy se neprojevuj. Pak konečně nastalo osudné jaro 1960, kdy proběhlo velké prokoušení politických vězňů, které se stahovalo i na pana Pešty. Za tehdy už plnoletou Marcelovou přišel do třídy spolužačka a řekla jí, máš jít dolů, čeká tam na tebe nějaký děda. No ale on byl bylo vlastně takový skrbený, no chudáctvo, kriminálu se šlej, ale byl to taky nejdej, když tam tak byla radost veliká, já to šla říct, jakože ty to byl na to a ten jsem tomu večer čekat na to, když tam nikdy nezapomenu, a ten byl fakt. Víra, láska a naděje, tyto tři bohemné cnosti jsou v té době a zvláště pro nás jedinými hodnotami, které nás udržují lidmi, které nám pomáhají uchovat si zdraví rozum i čest. Srdečně vás všechny zdraví a vrhu se nelíbá váš Míla. Po návratu tatínka z vězení bylo slovy paní Marcele dnes Míkové všechno dobré. Když se pan Pešta v roce 1960 vrátil z vězení, tak byla Marcela zasnoubená. Když její nastávající šel žádat pana Peštu o její ruku, tak ten ho poprosil, aby mu jeho dcerku ještě nechal jeden rok doma, aby si po 12 letech odloučení mohl ještě užít. Na závěr bychom chtěli poděkovat naší pamětnici za to, že byla tak vstřícná a trpělivá a vlastně nám odkryla část svého života. A děkujeme také vám, že jste nám věnovali pozornost.